Tak otoč. Tak otoč tím knoflíkem. Otoč knoflíkem. Jo. Teď blíž. Ještě. Tak. Teď to vypni. Jo. A přijeď k tomu úplně. A dej zpětný chod. Knoflík na druhou stranu. Tak a přijeď úplně k tomu. No, tak to nech to. Mě chtěl vykoupat, viď? Zapni to. No, dobrý. Ještě to zapni, jak jsi to měl? Normálně, ne. Obráceně.